A teď jdeme na muziku. Zahrajte prosím her od Little Mix a věnujeme to vám do očka a Evě. Jo, a mimochodem otázka na tebe, kdo z One Direction se ti páčí? Jako je Mina? Nikdy jsem na tě nepřemýšlela, ale pak jednoho dne jsem zahledla toho Harry, že jo? Harry Styles. Přesně, tak ten má Styles teda jako fest. Ten je dobrý. Ten mi přišel jako fajn, no. Má takový vlasy. I když se ostříhal? To trošku po... Potentil. Ne, ale je takový, mě se líbí v tom, že je výrazný typ hodně. Má takový výrazný oči všechno. To takže určitě. To si myslím, že se holkám bude líbit. To určitě. Za Taylor Swift se to líbilo, ne? Nebo tak. Jenom, že tato střídá jak ponožky. On jí zná dlouho. Byla jedna ponožka, víš? Tak jo, tak hrajeme muziku.